Vyděsila jsi mě. To jsem samozřejmě nechtěla, ale nemáš se vůbec čeho děsit, tedy pokud jsi chtěla otěhotnět. Já jsem těhotná? Jseš, holčičko. A doufám, že je to dobrá zpráva. Je, akorát, že my jsme teprve nedávno začali řešit, že to jako zkusíme. A vyšlo to. Měla bys slavit. Některý ženský na to čekají, Bůh ví, jak dlouho. Je to důkaz, že mezi tebou a Jankem je to opravdu velká láska. Jo, já... Jenom se bojím, že se třeba vyděsí, že to přišlo tak rychle, víš. Bude nadšený. Stejně jako jsem já. Je to veliký štěstí. Tento pořad sledujte na iPrima.cz, přes červené tlačítko ve vaší televizi nebo v mobilní aplikaci iPrima.